Svatba včera a dnes, tak se jmenuje výstava, kterou otevřeli v Zuberské budově Petrohradu. Představuje také historii uzavírání sňatku i historické fotografie, na kterých jsou při této životní události zachyceni sami Zubřané. Jednu místnost jsme zasvětili v podstatě tomu dnešnímu slavení svatby, kdy opravdu jsou tu úžasné kreace květinářství Lucida a dalších partnerů, kteří se na výstavě podíleli. V první části výstavních prostor jsou k vidění také ukázky slavnostního prostírání stolu, zdobení dortů nebo svatebních květinových vazeb. V části zaměřené na historii se návštěvník dozví například, jak dříve probíhaly přípravy sňatku nebo samotný svatební den. Pozornost přitahují historické fotografie s ženichy a nevěstami i svatebčany z minulého století. Malá místnost je věnovaná svatbě, jak se slavila v minulosti. Takže jsme tam díky občanům města Zubří se nám podařilo sehnat spoustu fotek a dokumentovat v podstatě celou tu svatbu. Pohled do historie je doplněn i tradičními kroji, také se zuberskou výšivkou. Já jsem za tu výstavu velmi vděčná, právě protože mapuje prostředí v samotném Zubří. Většinou se stává, že takové výstavy jsou pojaty obecně a nedotkne se to domácích poměrů. A tady se právě hosté výstavy poznávají nebo poznávají svoje rodiče a prarodiče a to je na tom cenné, že si uvědomí ty rozdíly. Výstava v galerii Petrohrad bude v Zubří k vidění do konce června. Otevřeno je tady denně kromě pondělí od 14 do 17 hodin.